Člověk byl od pradávna determinován přírodními zákony. Musel bojovat o přežití. Byl nucen se přírodě přizpůsobovat, pochopit její zákony, předvídat problémy, vyvozovat z nich důsledky a strategie, přičemž sám na ně měl zprvu jen nepatrný vliv. Snad proto se mu okolní svět jevil jako tajemný a nepřátelský, řízený bohy, kterým bylo třeba přinášet oběti, klánět se jim, děsit se jejich moci a dodržovat pomyslná omezení. Tak to trvalo tisíce let. Postupně ale zvítězila zvědavost. Touha po poznání nakonec překonala vrozený strach a vede člověka k přesahování sebe sama, k báječným objevům, cestám do vesmíru, umělé inteligenci a často i na práh sebezničení. Riziko bude však vždycky součástí všeho poznání. První známé snahy o organizovanou technickou výchovu v zemích Koruny české jsou spojeny se začátkem 18. století. V roku 1707 byl iniciátor založení výuky technického inženýrství v Praze Christian Josef Lemberg podpořen reskriptem císaře Josefa I., krále českého, uherského a císaře římského. Dokumentem, od něhož se až do dnešních dnů, kdy slavíme její 310. výročí, odvíjela existence první inženýrské výuky ve střední Evropě. Tato vysoká škola, známá dnes jako České vysoké učení technické, ČVUT, vychovala a inspirovala nespočet výjimečných osobností, které přispěly svými vynálezy a výzkumem k rozvoji všech podstatných technických oborů po celém světě. Během 3 století se škola postupně transformovala do jednotlivých fakult tak, jak si to žádal vývoj lidského vědění i zájmu, technologií a potřeb. Naše vědomí se postupně zaměřovalo na hloubku, šířku, zdroje, vodu, materiály, reálné stavby a stroje i abstraktní čísla a neviditelné vlny, mikro i makrokosmos. Fakult Českého vysokého učení technického zaměřených rozdílnými směry je v současnosti 8. Fakulta strojní. Dnes v roce 2017
svého vzniku je České vysoké učení technické v Praze živeno energií lidí, kteří tu přednáší, řídí ho, investují do něj, a nebo tady teprve studují. Zde na Vítězném náměstí se právě osídlují nové budovy ČVUT, Českého institutu informatiky, robotiky a kybernetiky, které už podle svého názvu směřují svým výzkumem zejména do budoucnosti. Přáním nás všech je, aby budoucnost celé této naší vysoké školy byla skvělá a tvůrčí v tom nejkrásnějším a nejhodnotnějším slova smyslu. Aby absolventi Českého vysokého učení technického šířili jeho slávu s radostí za hranicemi naší země a třeba nakonec i mimo naši planetu.